Naší Vité už znáte, ta, která svítí na den, večer a noc. A protože jste si psali, že byste chtěli, aby svítila ještě tepleji, tak jsme udělali novou, která bude fungovat stejně jako ta původní, ta se bude dělat pořád dál, protože ta je dobrá na místa třeba pracovní stůl nebo někde místo, kde pracujete ve dne. Ale ta nová se bude jmenovat EEN, jako evening, evening, night, protože druhý krok je nádherně teplý. Vypadá jako oheň a spektrálně je tam velmi málo krátkých modrých vlnových délek. Je to nádherné spektrum, kde té modré je opravdu velmi, velmi málo. Je tam zachovaný vysoký index podání barev 96,3. Přitom náhradní teplota chromatičnosti je velmi nízká, 1970 Kelvina. Takže ta barva je úplně fantastická na večer. A ta žárovka funguje stejně jako stará, den, večer, noc. Tak funguje, že vrátí se zpátky, když jste večer, do oranžové, když jdete spát. Ale funguje i normálně, že se přepne na všechny tři kroky. Ale ten poslední krok už není bílý na práci, ale je to na relaxaci. A proto je to EEN, jako evening, evening, night, večer, večer, noc. Protože ten poslední krok má 2600, řekněme 2700 Kelvina a té modré tam je trochu víc než u toho druhého kroku. Za to tam máme 98,1 CRI, index podání barev, takže ta je perfektní třeba na jídlo. Takže budou obě dvě, den, večer, noc, na práci, relaxaci a odpočinek, příprava na spánek, EEN, evening, evening, night, to znamená na večer, večer a přípravu na spánek oranžová.